Slovensko autem je to velká dálka, na Slovensko autobusem je to stejná dálka. Cestou koukáš a nebo spíš, do Pardubic je to blíž. Mámo, táto, tam chci dědu, do Tater už nepoje. Do Maďarska letadlem je to, co vidu, do Maďarska na traktoru jel by jenom hňup, jenomže nepadá, kdo nelítá, a to se zkrátka počítá. V Pardubicích tam chci dědu, tam dojedu na rotopédu. Po Francii na kole, to je elegance, pokud zrovna nejsi účastníkem Tour de France. To bych radši z Čakovic pěšky šel do Pardubic, letěl bych jak tisíc střel, jen kdybych tam svýho dědu měl. Do Palerma na Rotalu je to nebezpečné, do Palerma na motorce to zas trvá věčně. Do Pardubic se mnou pojď, čemu je ti vzducholoď? Mnoučata, co pěšky chodí, neznaj ponorku na vzducholoď.